Mám takovou vzpomínku, že když jsem byl malý, tak jsem si jenom pouštěl nějakou kresenou pohádku, nějak malý toaster nebo odvážný toaster, nebo tak něco od Disneyho tuším. Děj mi moc v hlavě neutkvil, ale pamatuju si, že v tom byla taková nějaká znepokojující scéna z vrakoviště. Byl bych na to úplně zapomněl, ale poslední dobou se mi v doporučených videích zobrazuje tohle. To mi hned všechny tyhle vzpomínky vyvolalo a protože jsem fakt velký závislák na nostalgii a hlavně proto, že mě zajímalo, co mi na této scéně přišlo tak znepokojující, rozhodl jsem si to pustit. Logicky jsem čekal, že to bude nějaká nevinná scéna, kterou si moje dětská mysl nějak zohyzdila, ale do svatých pitbullích koulí. Bylo to tak stokrát horší. Prostě na té skládce sledujeme permanentní porážku aut, která mluví a obecně působí jako lidi. K tomu pár posledních vteřin před smrtí zpívají o svých krutých a nemilosrdných životech, než je tahle ta ďáblová děsivá věc pekel rozdrtí do malinké kostičky. Na začátku vidíme tohle auto, které tam tak zuboženě leží a doslova čeká na smrt. Pak ho popadne obří magnet a surově ho hodí na pás, na kterém se pořád přibližuje nevyhnutelné smrti. Tohle pak čeká 7 dalších aut, což je evidentně dost na to, aby divákovi došlo, že se tohle děje neustále a bude se to dít pořád. Každé auto zpívá o tom, jak celý život žije ve stresu, většinou kvůli tomu, že se jim naskytl pohled na to, jak jejich majitel umírá, což se sebou nesou do hrobu a až dosud jim to komplikovalo bytí. Tak přijde refrén, kde ta auta zpívají, že jsou bezcenná. Odsouzená k tomu čekat ve strachu na vrakovišti, dokud je nedrapne magnet a oni vědí, že je konec. A není to jen tohle. V dost dětských filmech někdo umře, ale většinou je to pojato dost dramaticky. Tady je to prostě jenom jako pif a seš mrtvej, nikoho nezajímáš, seš jenom prach, jenom hromada kostí. My všichni jenom čekáme na našem vrakovišti, až nás pomyslný magnet odveze na pás, nás ten drtič rozmačká na kustičku, a potom nic, protože jsme bezcení a s tím nejde nic dělat. Ty auta ani nehrajou žádnou roli v tom příběhu, prostě mají jen pomoc učinit tu atmosféru v rakovišti děsivější. Prostě budou ničena dál, protože jiné řešení neexistuje, nic není věčné. V komentářích pod tím videem se lidi snaží hledat pravdu, zjistit hlubší význam této scény s auty. Vykašlete se na 7 kardinálních hříchů, to 8 kardinálních aut je to, o čem bychom měli mluvit. První auto, neschopnost vyrovnat se se stresem. Druhé auto, neschopnost dotlačit se k práci. Třetí auto, neschopnost najít cíl svého života. Čtvrté auto, nemožnost zapomenout na své předchozí neúspěchy. Páté auto, neschopnost usadit se. Šesté auto, neschopnost přenést se přes tragické události. Sedmé auto, neschopnost bavit se závislosti. Osmé auto je plné funkční, ale je společností odmítáno a proto se dokonce samovrhá na pás, protože s tím nemůže dál žít. Je to náš osud. Chyby v životě vedou ke zrádným koncům pekelným, ale není žádná možnost se jim vyhnout. Plamen satanův očistí povrch zemský každým okamžikem. Prach si, v prach se obrátíš. Nekonečný cyklus auta božího. Chvalte pána a jeho karburátor. Vivat atque salvator, benzínus saliturari nostro. Genuflexo ante eum nafta. Genuflexo ante eum nafta. Pak mě ale něco zarazilo. Proč na mě takhle ta scéna nezapůsobila dřív? Proč mi jen přišla trošku podivná? A pak mi to doklaplo. Já se na to přece díval v češtině. Tím to muselo být. Našel jsem si teda teď českou verzi a hned jsem měl jasno. Český dubbing se totiž snaží tuto scénu trochu zmírnit. Například slovo worthless, které se v písni tak často opakuje, je v češtině nahrazeno slovem nová. Prostě ta auta se spíš radují z toho, že budou přetvořena v nové modely. No sice asi jo, ale bude to něco jako když vás někdo hodí do mlýnku a z vašich zbytků potom se staví nějakýho umělýho člověka. Když to jakože nějak srovnáme s tou anglickou verzí a řekněme, že ty auta prostě mají stejný osud. První části promluv jsou přeloženy normálně, ale úplně to mění význam, když ta auta litují své minulosti a potom se veselí, že budou konečně fungovat líp, jenže ty výrazy mluví sami za sebe. Působí to vlastně docela komicky. Třeba místo původních výkřiků strachu a paniky v angličtině se česky zpívá ještě že z nás udělají nová auta, kdo by si to pomyslel? Jasně kámo, úplně ti to věřím, ta radost z tebe úplně sálá. Ten český dubbing je prostě jen špička ledovce. Musíte prokouknout falešné úsměvy a radostné výkřiky těch aut, za nimiž se skrývá děsivá pravda.
Vlastně to působí česky trochu mysteriózně, jako by ta auta říkala: nebojte se, nechoďte blíž a nic se vám nestane, tady je všechno v krásném klíčku. Úplně si dokážu představit tu situaci, jak tomu došlo. Během překládacího zasedání vtrhne do místnosti uřícený režisér dabingu a říká: chlapi, překladatelé, muži činu, tady musíme zakročit, tu písničku Worthless musíme přetvořit. Nechceme přece, aby v budoucnu naše ulice zamořily emocemi zdeptaní gangstři, ani aby média zaplavily tuny hromadných sebevražd. Tohle by mělo mnohem silnější efekt než proslulé utrpení mladého Vertra, na čiž se v sále strhá ohromná diskuze a vyřešil to tímto způsobem. Ale utrpení aut prostě nejde takto jednoduše skrýt. Ta písnička je vážně skvělá hudebně i obsahově, ale prostě mi nepřijde, že se příliš hodí do filmu pro malé děti. Vážně máte takovou potřebu informovat lidi, kteří čerstvě vkročili do života o tom, že je nakonec nevyhnutelný? Je to jako kdyby sám Mickey Mouse vkráčel přímo do porodnice a čerstvě narozenému dítku vzkázal: vítej na světě, ty zmrde! Víš, že jednou chcípneš? Není úniku! Ale není to jen o tom. Myšlenka téhle scény také spočívá v tom, že bychom se neměli příliš zatěžovat chybami, protože můžou spolknout celou naší budoucnost, takže na jednu stranu je to asi dobré ukazovat dětem tyto rady do života. Díky, že jste toto video dokoukali až do konce a omlouvám se, že jsem vám tím asi vzal zbytečných 7 minut života. Ale věřte, že ve finále je stejně zbytečné zabírat, protože plamen pekelný vás dostíhne kdekoliv a kdykoliv. Ahoj!